Jmenuji se Igor Svárovský a jsem členem týmu Tulák, který poletí na Měsíc. Myšlenka podílet se na výzkumném programu přišla pro mne jako vysvobození. Od mládí jsem totiž vyzkoušel ledaco. Od výzvy vymalovat záchodovou mísu, přes radioamatérské pokusy ovlivnit olympijské hry, k ponorům do rozžhaveného vápna, až k hrabání všeho a ve všem. Nejvíce se mi to dařilo v pionýrském domě. Teď se to, myslím, jmenuje Dům dětí, kam jsem každé sudé pondělí v lichém měsíci docházel do kroužku mladých techniků, který byl vždy od 18:45 do 20:20 hodin. Naším vedoucím byl inženýr Alex Šimonovič Pavlov, kandidát věd, který zapříčinil to, že mě vesmír začal opravdu zajímat. Jsem konstruktérem a jsem hrdý na to, že jsem spolukonstruktérem rakety, kterou poletíme. A jak již dobře víte, my to zvládneme. Moje ім'я Єкатерина Цесновова. Я членка týmu rakety Tulák. Já členka posádky, já velmi hrdá na to. Потому что я уже в детстве, как я была маленькая holčička, я хотела истинно месяц, a звезды для меня были velmi očarované. Já chodila jako malá holka do astronomického kroužku a tam já byla sama děvočka, jinak tam sami kluci. Já очень любила měsíc i zvězdy. Když já byla malá holka, já musela hodně tvrdě pracovat. A my s maminkou, my každou sobotu my chodili machat prádlo na machadlo a já měla velmi studené ruce. Už byl večer a my každou sobotu v 18:45 až 20:20 my chodili máchat prádlo a já čekala, že mě vysvobodí nějaký princ a princ nepřišel, ale byl vždy měsíc nade mnou a hvězdy a já byla šťastná a nevadilo mi nic. Já velmi ráda, že můžu na tuto expedici. Teď, když jsem členka posádky, přemýšlím, jak to bylo dávno, když jsem byla ta malá holka. Nikdo nevěřil mi, že já jednou půjdu na Měsíc a já půjdu na Měsíc. Moje jméno je Leotín Lopata a jsem v posádce rakety Tulák, která se chystá na Měsíc. Už jako malého mě maminka zapomněla na louce přes noc a když mě přišli ohlodávat vlci, tak jsem koukal na hvězdičky. A tehdy jsem si uvědomil, že budu astronaut. A potom, na základce, jsme s mým nejlepším kámošem Toníkem začali konstruovat vesmírnou raketu. Zemřeli všechny moje handulky. I Tondův křeček Hubert, protože jsme je posadili jako zkušební posádku. Osudný den, 18:40 až 20:15. Místo, parkoviště, za kostelem povýšení svatého kříže. Já, Tonda a na palubě kradená želvička Aničky Kadrnoškové byla odolná. A my jsme odpočítávali start. 3, 2, 1, prásk!
a naše raketa, kterou jsme vlastnoručně vyrobili, se poprvé vznesla k nebesu. Mé dílo se konečně dotklo hvězd. A vzpomínám na to čím dál častěji. Právě teď, když poprvé vstoupím na měsíc.